Čus, zase Švrejka, dneska už vidíte, co se zašel Minecraftu smaky. Čusí. Dneska tu máme lidi pokračování zase z naší one blokový série s modama a dneska, jak jste teda možná minule si všimli, tak dneska už konečně budeme stavět nějakou tu vesnici, v úzovkách malou vesnici, pro ty naše vesničany, proč ne, že ne, ale minule se jim na tady prostě trošičku jako, no, objevil víc, protože si všimli, máme tam minimálně dobrý tři villagery, klasický, pak tady máme traveling merchant, nebo toho tradera, no chápem se, a ten je trošičku jako v lodičce zaseknutý, tak doufám, že nám potom nezdrhne a pak je tady další, no je jich tady opravdu jako hodně, ne že ne. Takže měli bychom to tady nějak trošičku jako uspořádat a proto jsme si udělali místo přímo teda tady, my jsme pak jenom trošičku to tady předtím po minulém videjku zase tady trošičku jako předělávali, takže vám to za chviličku tady určitě ukážu. No a tady jsme si vyobrazili místo, kde bychom cca chtěli mít nějaký domečky a bylo by to prostě oblast, do který bychom asi moc jako nelezli, maximálně pokud bychom chtěli něco vytradovat, že jo. No a vlastně jste si mohli všimnout, že všechny ty pety, to zrovna ne, ale všechny ty mazlíčky, které jsme tady vlastně získali tady z tohohle jednoho bloku, tak jsme tady mám dát teda do těch lokací, že máme tady v podstatě jak kdyby, jako v podstatě zoo, viď Maki? Jo. Zároveň já jsem si teda už konečně i ochočil pejska, takže čuš na to, mám konečně svýho pejska a konečně nemůže Makina říkat, že no, ty ho furt ještě nemáš, takže jo, konečně ho mám i já. No a jo, takže my se to rovnou vrhnem. Máme dneska prostě jediný velký cíl a to udělat teda dva nějaký hezký baráčky, ve kterých by byly samozřejmě nějaký postele a takhle, a aby se tam to samozřejmě ty tradeři mohli nějak hezky jako rozmnožovat. No a samozřejmě dám do dáme potom i nějakou práci, takže doufám, že to dobře dopadne. Pokud se vám bude videjko líbit, určitě ho to lidi samozřejmě like jako vždycky, mrkněte si ještě samozřejmě na merch, máte ještě v popisku videjka, no a nemůžu konečně na to. No, já už jsem teda Makině hned na začátku ještě před videem říkal, že vůbec totálně nevím, jako, jak mám jako postavit nějaký barák, takže to bude ještě docela vtipný. Maki se teda pustila do jednoho baráku a já budu dělat Maki asi teda druhý, viď? Můžeš, nebo jestli chceš, tak můžeš mi pomoct s tím lakým, že jsem ti udělala takový ten základ a do toho potřebujeme další věci. Jo, takhle, nebo tak, co takhle ty by si stavěla a já budu dělat vybavení? Nechápu, ne, dobře, tak. Jo, ne, jo, jako ne, dobrý, já už tady ten taky něco stavit, aby se neřeklo. Udělám tady teda taky nějaký domeček, i když teda, myslím si, že mám teda, ne, že ne, máme tady docela fakt jako malý místo, takže uděláme alespoň něco, viď? Jo, přesně tak, alespoň něco. Hele, já teďko nevím, jak to tady teda jako zamýšlela, počkej, já to teda možná hodím teda takhle, teda mám sekerku, já jsem si nebyl teda vůbec jako jistý, ale já to teda dám úplně teda taky úplně totálně dozadu, přesně tak, jak to máš jako by ty, jo. Se jako chceš opičit, jo. No ne, spíš teďko přemýšlím ohledně místa, protože tady žádný není, takže jo, ty to máš kolik, 3 bloky, 1, 2, 3, plus jeden, jo, to by úplně ideálně stačilo na to, aby tady teda byl hezký nějaký hezký plácek, třeba, Maki, uděláme jim tady výřivku, co ty na to? Výřivku, jo. No dobře, tak ne, no, ale ne, mohli bychom jim tady udělat nějakou hezký, nějakou lokaci, aby to bylo hezký, jakož nějaký blbosti, no, rozumíme si, nějak to zpříjemnit jim to tady. Jo, chápu. No, Maki teda udělala takovýhle jednoduchý baráček, takže se samozřejmě budeme po ní opičit, cože, jsem řekl. A že by mě to překvapovalo? Ne, vůbec. Ne, já to nemám stejný. Víš proč? Protože já to mám v jiné barvě. Jaha. Vidíš, já to mám z ouku. Já to nemám z toho jungle dřeva. Co pak, děje se co? Ne. Já jsem si myslel, no dobrý. Ne, a tak jako co, prostě musíme to mít ve stejném stylu. Samozřejmě, jako kdybychom to měli. Kdybychom to měli v jiném stylu, tak je to potom hnusný. Je to přece, hnusný. Přece by si nechtěla, abych tady prosím tě udělal baráček, který bude v moderním stylu. To asi ne. No, to rozhodně by se ti nepovedlo. Ale... To jo, no. Ale ne, já třeba koukám, dělám v okna úplně třeba jiný. Jo, si všimni, že já mám spíš třeba radši takovýhle. Já mám radši právě prosklený. OK, tak aspoň v tom máme trošičku rozdíl, no. Já udělám takovýhle trošičku větší okýnko, pak teda uděláme takhle to trošičku vyvýšený, dáme to takhle teda sem, takhle to celý jakoby zadělám a počkej, mám tady, jo, mám ještě nějaký oak logy. Mám nějaká trošku větší problém, jak si nám možná za chvilku dochází dřevo, což je trošku jako velký problém, nebudu lhát. A počkej, ty to děláš jako plochou střechu, jo? Jasný.
Okej. Okay. Bože, jak jsme s Makinou minule to tady rozšiřovali, tak my jsme jaksi trošičku spotřebovali skoro všechny naše zásoby dřeva. A to prostě nechcete, jako opravdu těch toho dřeva, co jsme tady spotřebovali, tak opravdu bylo hodně. To si můžete všimnout, že jak je to tady úplně totálně, no, zadřevěný. Za co? To je nový slovo, Maky, toho se nevžívej. No nic, já jsem to tady teda nějak přiděl. Kde jsi furt něco chlastá zase? No přijde jako kdyby nějaký ten trader zase něco chlastal, nějaký poťáky, tyjo. Možný to je. Hele, nemáš ještě nějaký sklo? Ne. Jak jakože ne? Ty jsi to udělal to sklo jenom sama pro sebe? Jo. To není fakt jako vtipný a koukám, že někdo tam asi vrdně čeká u Maky doba. No já bych to měl trošičku jakože jinačí, než to má teda Maky, tak já jsem si teda udělal jungle sleby, jo. Já jsem si udělal, abych měl prostě jinačí barvu taky, tý střechy, protože to zrovna co má ona, tak se mi zrovna taky jako líbí, jako ta barva, ale... Nechci to být stejný, no, chápem se. I když ve finále to stejný jakoby úplně mám, viď, Maky? Jo. Dobrý, já mám teda střechu asi plus minus teda hotovou, samozřejmě teda musím teda dát ještě, jo, na ty strany, kurně, aby tam jako taky asi spíš něco bylo. Tak já si domeček mám, jenom tady... Dobře. Udělám samozřejmě crafting, aby jsme tam měli kdyby náhodou jako blízko. Rozumím. Jo, ty dveře dělat nebudu, ty jsou ošklivý. Jo, okej, okay. A já si jenom teďko říkám, vlastně... my jim budeme muset připravit i nějaký ty práce, aby se tam samozřejmě nenudili a když tak bychom potom mohli od nich něco nakupovat, že jo? Jo, udělala jsem ty dveře. Na co o, tady máš? Děkuji. No, to byl východ nahoru. Jo. No tím pádem jdu oškubat ovečky. Dobře, běž udělat nějaký hezký postýlky, budeš jim dělat nějaký barvy nebo ne? Ještě nemůžem, nemáme barvy. Já se zbavím, chtěl zeptat, jestli náhodou budeš něco nebo nebudeš vymýšlet, no, víš? No, asi ne, když nemáme barvy. Dobře, tak stačí říct, že jo? No, já bych ji udělal, proč ty slepice jsou tady venku dvě? Já nevím, já jsem možná vyhodil dvě, co? Kdyby jsem měl jakoby barvivo, tak neřeknu, udělám. Ale dobře. Dobře, jinak já bych možná potom udělal branku ještě tady z té druhé strany, anebo si říkám, že možná, víš ty co, já spíš ještě, já vezmu tady ten plot a my ten jejich území můžeme rozšířit trošičku nadál, jo, že všimni si, my to nemusíme mít jako takhle kompletně zadělaný, teďka na mě nekoukáš, já tě vidím. Nekoukám, no. Hele, my to můžeme rozšířit, třeba až sem, co ty na to? Jo, takhle jo, normálně, že bychom to takhle prostě tady udělali, samozřejmě viděl. Nějakou branku si tady uděláme ještě. Jo, branku ale teda potřebuji... sem a branku tam. Jo a tamhle jeden plot, ježišmarja, jeden plot tam potřebujeme někde ještě, jo počkej, já mám, ještě mám jungle fence, tak na, tak ne, tak počkej, já se zase tam vezmu a jdu tam teda obejít. Takže já to tady teda samozřejmě sem teda dám, bum, takže teď se sem teda jako samozřejmě nikdo nedostane, i když možná bych měl udělat to aspoň takhle minimálně, kdyby náhodou nějaký zombík se tam chtěl dostat, ale takhle. A nevím, nemáme to, prosím tě, i obehnat jakoby zatím, aby náhodou nespadli? Jo, okolo no, to tam... Viď? Já si teď právě jako říkám, že by to možná jako chtělo, ale v tom případě teda budeme muset teda ještě někde sebrat dřevo, takže prosím tě, jestli bys šla... Máš hodně? O, ještě něco jo, a tady ti dám ještě 3 fence, jsem našla, jo. Dobře. Takový to... Takhle, Maky. Tak mi to dej všechno. A udělám ti fence. Dobře, a když tak udělej aspoň tu branku. Můžeš tady se mnou někam položit. Tak, hele, tady teda mám Iron Golem a já ho teda... Počkej, ty teda budeš dělat ještě fence, říkáš. Jo. Dobře, tak jich... No, vlastně 5 fenců mě bude úplně totálně stačit. A 2, no vlastně ne, 6 fenců a dvě ty, no ještě branky nějaký potřebujeme, no. Hele, takže dáme dozadu, tady vzadu potřebuji to jako tady zadělat, přesně. A potom potřebuji jeden fence, tady takhle krásy tamhle až tamhle dozadu, aby taky náhodou, kdyby náhodou někdo tam chtěl prostě zahučet, udělat prostě bungee jumping. A tady potřebuji teda branku, no nějakou. To už nemám. Ale jinak to teda vypadá celkem fajnově, i když já na to koukám, my dostaneme docela dost fenců teďko v podstatě, jak je tady jako vypustíme, takže já bych je možná mohl rovnou vypustit, tady ty naše kamarády, takhle jim tady uděláme volný výběh a vlastně sebereme jim i ty postele a rovnou ty postele můžeme použít i do těch baráčků, že jo? Jo, taky. No, takže Makina vlastně dělala zbytečně postýlky, ne? Ne, tak dvě jsem udělala. Dobře, takhle, tak ty postele takhle mám, takže ty jsi mi jdu sebrala. Jo. Dobře, a dáme jednu postel teda sem.
Nebo, čekej, dám možná jinak, aby se neřeklo, tak dám třeba takhle, dáme to vedle sebe nějak, tady to vyskládáme, nebo jak to vidíš. Dobrý, máme to tady teda i osvícený, takže máme tady dvě postele, tady máme taky dvě postele, takže teďko bych už to jenom teoreticky mě chtělo. Mě dávat ještě postel sem, no. Jo, chtělo by to podle mě ještě udělat chleba, aby jsme teda mohli mít podle mě jednoho dalšího nového villagera, ne? Hodně chleba, hodně chleba. No dobře, tak já teda můžu udělat chleba, tady mám teda krafťák, já mám teda wheat u sebe, takže můžu mít 4 chleby momentálně, tak mám to teda naházet tady teďko do jakého baráku? No, jak jako naházet do jednoho baráku? No, když ke dvou village room, až bude světlo, tak to musí mít oba dva chleba. Dobře, tak víš ty co, my místo toho teda, tak to tady ještě teda samozřejmě nějak teda jako zaděláme, jo? Nebo, počkej, chceš to teda zadělávat takhle? A nebo... No dobře, tak uděláme to tak, jak to Maky chce. A teda předpokládám, že teda ty wandering tradery, teda nemůžeme s nimi teda úplně vůbec nic udělat asi. No tak oni se stejně za chvíli jako despawnou, že jo, po čase. Pravda, to je jaký naprd hrozně. Dobrý, takže vesnici bychom teda cca měli hotovou. Ale samozřejmě, jak jsem říkal, chtělo by to jim to tam trošičku jako ještě nějak vylepšit, plus samozřejmě jim tam udělat buď třeba nějakou farmu nebo nějakou věc, díky který by se teda předělali na nějaký jako pracovníky. No, co by se nám samozřejmě hodilo teda, já se přiznám, že vůbec teda třeba teďko nevím a ani nevím, co všechno teda se je potřeba, takže já se to teďku jdu v rychlosti najít, co všechno je potřeba na to, abyste mohli mít nějaký speciální villagery. Takže Maky, teď já teďko koukám, můžeme si buď udělat armorera, butchera, kartografa, fishermana. Ježišmarja, nebo já nevím, jaký si myslíš, že by byl nejlepší jakoby pro nás na začátek, asi ten farmář, ne, aby nám to tady neustále obdělával. Jo. Tak mám, prosím tě, vzít nějakou hlínu, udělat tady menší políčko a dát k tomu komposter a prostě a ten týpek se o to stará? Jo. Šma, teď jsem tady slyšel divný zvuky, jak kdyby tady někdo začal blade. A to byl ten týpek, který tady furt je v tom, tyjo. Maky, villageři se už teďko momentáčko probrali. Tak to je skvělý, já ještě dodělám ty postýlky tam. Tak Maky, já jsem to tady teda plus minus teda nějak jakoby udělal, vidíš sama? Jako takovýhle jednoduchý prostě základní políčko. Je, ono to vlastně nejde na to, viď? Ono to je pod tím, dej pravý tlačítko. Já vím. Dej to na tu hlínu, schválně. Jo, dobrý, já už jsem se teďko říkal, že o to fakt nepůjde. Trochu jsem se taky bála teda. No a já teda samozřejmě teda musím vytvořit ještě teda ten komposter, takže... Počkej, já musím ještě ten vlastně z klasických, takhle jenom takhle to uděláte, nebo ten bone meal se tam musí dávat, ježišmarja, nevím. Listina. Ne, ono to je z těch, ono to je z půl bloků. Teďko na to koukám, to je jako jednoduchý návod, já jsem si teďko tady jako našel. Tak, komposter mám hotovej, bude nám to tady dělat zároveň kompost a hele, ten nám už hodí takhle k tomu vedle. No a teďko by se teda měl tady objevit teda jeden villager, který bude odhodlaný teda k práci. Těm doufám, že teda někoho to teda jen napadne. Hele, jak už se rozhodl? Čušnej, počkej, nech ho, počkej, hele, bum, a je tam, tak co nám nabízí? Oh, ale tak to je docela dobrý deal, Maky, 22 mrkví za jeden emerald. Oh. Takže teoreticky, když se tady uděláme nějakou obří zahradu, nebo zahradu, nějakou obří farmu na mrkve, tak můžeme úplně totálně jednoduše tady vydělávat emeraldy, to by mohlo být hodně dobrý. No, tak či tak teda Maky to tady samozřejmě nějak teda udělá a já mu tam teda dám nějaký samozřejmě semínka, mohl by, nechceš tady udělat, aby on tady nám dělal wheat, aby jsme mohli dělat další chleby? Můžeš, já jsem tam dala i tu... Brambory koukám. Jo. Dobře, tak já mu tady teda... Dobře, já mu tady teda naházím teda všude možně víc, prosím tě, Iron Golem vypadni, jo, ještě mi to tady pošlapeš, běž pryč, a dám tady teda úplně všude víc a ne jeden přesně, no tak tady budou beetrooty, dobrý. Tak jo, takže máme tady teda prvního farmáře a teď si jim říkám, koho teda dalšího bychom teda samozřejmě mohli potřebovat. Hele, možnost, co ještě teda bychom mohli udělat, co je úplně totálně strašně jednoduchý, tak je týpek, který vyrábí zbraně. Co, takže... čemu ti bude? Týpek, který vyrábí zbraně. No tak jako jsem myslel, jakože další povolání, aby jsme tady měli. Dobře, ale mohl bys mi dát ten chleba, plus? Jo, chceš, promiň. A kár pozadí to rychle nesebere! Už se k tomu šinul, tyjo. Tak jo, tak jsem teda celkem zdravý. Dej to teda jednomu tady. A pak to dej tady tomu druhému. No, on snědl oba. Ne? Já nevím. Jsem si moc jistý, my si náhodou nejsou třeba nervózní, že na ně koukáme. Ne, sežral je! Jeden. Už nemám. Idiot.
Tak nic, no, tak prostě žádný dítě nebude, Maky musí se snažit. A třeba si ho udělej samovolně. Třeba si ho udělej samovolně, to je tak divný. Dobrá, tak já teda zkusím teda udělat ještě toho Weaponsmitha, což je teda právě teda týpek, který by teda měl toto teda jako vyrábět nějaký jako ty zbraně nebo takhle. Takže musíme udělat jakoby nějakou tu, nevím, jak se v češtině jmenuje, brusku v podstatě. A je to úplně totálně brutálně jednoduchý, proto to jdu samozřejmě udělat. Jenom teda potřebuju kamenej půl blok, takže já si budu muset asi nechat vypálit teda kámen, my cobble, a vytvořím to. Copak? Budeme mít miminko. Jak budeme? To snad už máš, ne? Nebo jak to vidíš? No udělali srdíčka a šli k sobě, vyčupky. Aha, no tak haranta. Asi si to nakonec rozmysleli. Ne, teď jste měli... Ne, je tam mimino! Je tam... Počkej, máš mimino? Dej mi, počkej, počkej, já tady musím ještě dát teda tohleto, tak. Kde máš mimino? Ježišmarja! Tak cool, že máme teda mimino. Populace. Paráda, jenom prosím tě tam, jak je ta voda u toho farmáře, už to tam zase zamrzá, tak jestli tam nedáš ještě točku. Kam jako mám dát, tyhle, kdo se zbázdil, ne? Nevím, nějak na to, to tam zkus hodit, že jo? Tak trochu jsem, jak jsem to posunula tohle. Ty jsi to zničila? Ne, já to posunula dál. No, takže Makina to zničila. Grindstone. Tak, vytvořil jsem teda konečně ten grindstone. Tak já nevím, především kam ho strčíme. Možná asi do nějakého jednoho z těch baráků, protože to taky asi možná nejideálnější, jo. Bum, je tady. Tak a teď mi řekněte, tady týpek se evidentně to teda už zhostí, protože už přímo k tomu jde. Tak a Maky, máme tady Weaponsmitha. Takže ten nám nabízí... Ty jo, Maky, no já nevím, těžko říct, 15 uhlí za jeden emerald a za 3 emeraldy nám dá ironovou sekerku. To je dobrý nebo ne? Už jo, já nevím. Já jsem nikdy tohle jako moc neřešila. Já právě taky ne, já taky nevím, no. Tak těžko říct. Ale co je dobrý určitě, si myslím, je to, že tady máme právě ten komposter. A když do toho komposteru budeme potom dávat nějaký zbytné věci, tak z toho dostaneme bone meal, že jo. Takže to se podle mě bude potom hodit. Mm-hmm. No, já si myslím, že máme krásnou vesničku, jakože povedla se nám podle mě. A myslím si, že do budoucna se nám určitě bude i rozrůstat. Schválně lidi napište do komentářů vy, jak se vám naše vestička líbí, malinkatá, na našem one bloku. Myslím si, že jsme to tady už jako udělali opravdu hodně. No a pokud se vám video líbilo, hoďte samozřejmě like jako vždycky. A uvidíme se někdy příště, kde už teda bychom teda udělali nějakou tu mob trapku, protože na to se docela taky těším, to bude hodně, hodně potřeba. Tak se zatím mějte. Čus. Čus.